Tak přátelé, je to tady. Eurona spustila v pondělí novou limitovanou nabídku exkluzivní, smyslné, valentinské vůně s názvem Devonair. A mě dneska přišla a chci vám říct mé první dojmy, podělit se o to, jak, co na ní říkám, jak krásně voní. Tak, v rukou mám nyní Avivage, nádherný, krásný přebal, tak jak už jsme u Eurony zvyklí. Ta Avivage je litrové balení a vydrží mnohem déle, konkrétně na 55 prání, čili doma vám bude vonět skutečně několik měsíců, než ji spotřebujete. Dáváme ji trošičku a tím, jak je koncentrovaná, tak se vždycky nádherně rozvoní. No a ta vůně. No nádhera. Přiznám se, že jsem čekala nějaký typ těžší vůně, takové to, co se hodí k tmavému prádlu, tím, že ten obal je jako černý, ale za mě to velmi svěží vůně. Opravdu smyslná. Podle charakteristiky je v ní květinová složka, je v ní jasmín, květy pomeranče, ale hned na první ovonění já tam cítím docela velkou sladkost, čili to bude ten karamel, který je taky charakteristický. A navíc je tam i mošus a ambra, což jsou taky sladší vůně a moc krásně doplňují. Tato Avivage má takovou gelovitou konzistenci. A pokud se vám bude zdát tuší, tak ji nechejte samozřejmě několik hodin v pokojové teplotě. Přece jenom je zimní období a depa našich dopravců jsou jenom temperovaná na několik stupňů, to samé auta, takže opravdu, když ji necháte stát, tak by ta hustota měla povolit. No a klidně otestujte stejně, jak jste zvyklí, s parfémem na pokožku, ta vůně se zase jinak rozvine. A já vám můžu říct, že opravdu jsem nadšená. Za mě je to taková lehká, svěžejší, trošku dosladká vůně a cítím takovou tu opravdu tu romantiku, tu zamilovanost, lásku. Trošičku na mě už dýchne jaro. Není to nic takového vánočního nebo zimního. Zkrátka už něco to, co všichni potřebujeme. Tak směle do téhle Avivage opravdu velmi doporučuju. No ale to není všecko. Já si ji odložím. Ende mám plný stůl. Těch výrobků ve vůni Devonair je mnohem více. A máme také tekuté mydlo, které je opět stejně jako Avivage a stejně jako všechny výrobky z Eurony koncentrované. To znamená, že se ho dává jenom maličko. Opravdu stačí a vlastně množství jedné kapičky nebo hrachové kuličky, chcete-li. Uvidíte, že to mydlo, dostanete k němu samozřejmě i dávkovač, tak je velmi hutné, husté. Já když si nejde ani namočit prst do něj, opravdu to nikam nestíká a nelepí. Vy když si rozmažete v rukou, vůbec nevadí, že si je nejdete hned opláchnout, tak zjistíte, že jsou jako krém, jako krém. A tohle mýdlo vám na umyvadle skutečně bude stát minimálně půl roku až rok. Samozřejmě podle toho, kolik je vás doma, jak často si chodíte mít ruce, jestli kolik vás bydlí doma, takže mělo by vydržet na 800 zmáčknutí, 800 dávek a ta vůně a design je naprosto odzbrojující. Potěšíte tím samozřejmě muže i ženy, nejenom k Valentýnu, ale celkově Eurona teda to perfektně dneska vymyslela. Co dál? A celou řadu doplňují Avivage vždycky, nebo většinou bývají dva výrobky a tím jsou parfémová sašetka, chcete-li vonavý pytlíček s touhle vůní a prostorové aromatikum. To prostorové aromatikum, osvěžovač vzduchu, vždycky obsahuje parfémovou složku té vůně a vodu a vy můžete stříkat do prostoru, aby vám vlastně ten interiér hezky zavonil. Můžete tím vlastně podpořit třeba vůni prádla, pokud stříknete na oblečení. Já vždycky doporučuji, pokud dáváte do prostoru, teď ta vůně je tak nádherná, úplně teďka konečně vnímám celou. Exkluzivní záležitost, opravdu.
Já jsem se právě zamilovala. Takže to prostorové aromatikum doporučuji, stříkejte třeba na závěsy, záclony, na nějakou tkaninu, kde se vlastně ty molekuly toho parfému udrží nebo zachytí a udrží se tam několik hodin. Když byste stříkali jenom tak do prostoru, spadne to na dlažbu, na plovoučky, prostě na ten hladký povrch, tak ta vůně se nemá z čeho rozvinout. Jeden speciální tip. Čekáte-li třeba návštěvu, tak nastříkejte tuhle vůni i na ubrus. Potom, když tam postavíte horké kafe, tak tím teplem se ta vůně krásně znovu rozvoní. No a sašetka, pytlíček z vůní deviné, musím se to naučit, tak ten rozbalíte a dáte ho třeba do skříně mezi prádlo nebo do šuplíčku, právě do nějakých menších prostor, jako jsou komody, skříňky, válendy, prostě to někam zavřete a ten prostor to krásně ovoní. Zase na několik týdnů až měsíců, záleží, jak moc velký je to prostor, jak často tam chodíte, otvíráte, větráte, jak moc tam proudí vzduch. Tak, to je to uklízet si sady všechno, ale není to úplně všecko, co se týče devoné, protože Euronám ještě kromě vlastně čistících prostředků nebo prostředků pro domácnost, tak nám tuhle vůni dala do dvou kosmetických prostředků a tím je pěna do koupele a sprchový gel pro smyslnou relaxaci. A myslím si, že tyhle dva výrobky jsou opravdu úžasné, a třeba jako dárek pro vašeho partnera, partnerku, pro vaši polovičku nebo pro někoho, koho máte rádi a chcete ho potěšit. Vypadají nádherně, luxusně, ta vůně je dokonalá. Myslím si, že je unisex, že si ji oblíbí muži i ženy, že je prostě opravdu smyslná a nádherná. A pokud chcete zažívat ty romantické chvíle, tak proč ne s Euronou? A já se podívám trošičku na zoubek tomu sprchovému gelu. Takže dávkováč jednoduchý a opět stačí malinké množství kapička a přivoníme. Tak, protože mám na rukou předtím už mýdlo a předtím už avíváš, tak nedokážu posoudit, ale pořád je to všecko stejná vůně, která je nádherná i na té pokožce. To je příjemné, klouzavé, mám pocit takového olejíčku, čili pěstěné péče, nic nevysušuje, takové velmi příjemné na pokožce. No, řeknu vám, už se těším, až si vlezu do sprchy s mým novým milencem a užiju si tu relaxaci a koupel, která má být smyslná a romantická. Tak jo, chcete-li vyzkoušet některý z těchto výrobků a Euronu ještě neznáte, neváhejte mě kontaktovat na mých webových stránkách www.e-vzorky.cz. No a potřebujete-li poradit, jak doma uklízet a jak prát různé vychytávky, tak sledujte moje videa na YouTube. Mějte hezký den a ahoj!